V tomto videu podnikám velkou prohlídku pevnosti Königstein v Saském Švýcarsku. Pevnost Königstein je jednou z největších horských pevností v Evropě. Nachází se uprostřed pohoří Labské pískovce na stejnojmenné stolové hoře Königstein nad městem Königstein na levém břehu Labe v okrese Saské Švýcarsko v Sasku. Skalnatá plošina o rozloze 9,5 hektaru se tyčí 242 metrů nad Labem. Bylo osídleno již v pozdní době bronzové. Vojenské využití začalo na konci 11. století výstavbou hradu na kopci na severozápadě horské plošiny. Od druhé poloviny 16. století procházel stavebními rozšiřováními, které vedly v průběhu 15. století k vybudování 153 metrů hluboké studny. Tato kašna je nyní po kašně v Říšském Kyffhausenu druhou nejhlubší hradní kašnou v Evropě. Od roku 1589 byl dále rozšířen na saskou státní pevnost. Jeho hradby jsou dlouhé 1800 metrů a mají stěny vysoké až 42 metrů a pískovcové strmé stěny. V následujících staletích sloužila pevnost Königstein jako posádka, státní vězení, pokladnice a útočiště. Během různých válek nebyla pevnost nikdy v boji dobyta. Kvůli dalšímu rozvoji zbrojní techniky a sníženému strategickému významu ztratil Königstein na počátku 20. století svou vojenskou roli. Po mírové smlouvě z Versailles byla pevnost v roce 1912 z velké části odzbrojena. Po zahájení prvního výletního provozu v 1920. letech je tvrz od roku 1955 trvale přístupná jako muzeum. Dnes více než 50 budov, z nichž některé jsou staré 400 let, poskytuje autentický pohled na vojenský a civilní život v pevnosti Königstein. Doufám, že se vám prohlídka bude líbit a budu moc rád, když mi podpoříte můj kanál komentářem a palcem nahoru.